Dnes vás u dalšího povídání o parfémech zdravím já, radím se syn a zdravím Honzu Janouta. Ahoj. Ahoj, Radime. Dlouho jsme se neviděli. Dlouho. Ale vy s Janou jste toho natočili spoustu. Zbylo vůbec ještě něco i pro mě? To víš, jo? Připravil jsem si pro tebe značku Bulgary. Zakladatelem této značky byl řek Sotrius Bulgary. Tak ovšem znělo jeho řecké jméno, které po přepisu do latinky dal název celé značce Bulgary. Tento Sotrius Bulgary pocházel z významného stříbro-tepeckého rodu a roku 1884 otevřel v Římě svůj první obchod klenotnictví, které se proslavilo díky kombinování empirových, byzantských a islamských vzorů s květinovými motivy. Již v roku 1905 otevřel pobučku na římském Via Condotti, která je dodnes vlajkovou lodí firmy. Od té doby si Bulgáry vydobil jméno v modním průmyslu. Od šperků, přes hodinky, šátky, kabelky, brýle, doplňky, až po parfémy. I když nám jde hlavně o ty parfémy, přece jenom bych se zeptal, kdo všechno nosil doplňky a šperky Bulgáry. Mezi jinými například Elizabeth Taylor nebo Gina Lolo Brigida, což dopomohlo Římu k přezdívce Hollywood na Tibeře. A teď k slibovaným parfémům. Prvním parfém firma Bulgárie vydala v roce 1984, ale v roce 1992 rozjela linii parfémů vůbec. Za tu poměrně krátkou dobu získala již několik Oscarů ze světa vůní cenu Fifi. A co stojí za tímto úspěchem? Těžko říci, ovšem všechny jejich vůně vychází z jinak netradičních tónů čajů, ať zelených Darjeelingu či Bergamotu. Tím jsou jedinečně a sila osobité. Můžeš nám představit nějaké parfémy? Určitě. Nebo bulgáry. Určitě. My tady máme několik liní a je to linie Omnia, Goldia, Splendida, Men a Por Om. Mm -hmm. Tak začneme asi tím a dámskýma parfémama. Určitě. Takže já bych začal tou linií Omnia, která je svěží. Jsou to toaletní vody. První, kterou tady pro tebe mám, je krystalin. Ta je z nich nejsvěžejší. Uh -huh. Je úplně čistá. Dalo by se říct, že na ženě se rozvoní až do pudrova. Uh -huh. Což jasná definice pudrové vůně absolutně neexistuje, protože je to velice individuální. Aha. A má takový i krásný dámský flakonek? Vy, ten flakon vychází právě z toho, jak jsme říkali, že byl stříbrotepec, tak flakon z nás dva prsteny v sobě takhle. Mm. Má takovou nasládkou vůni? Je. Malinka to, ale je to svěží. Není těžká, je svěží. Ano. Potom tady je Omnia Golden Citrine, která je znovu toaletní vodou. Ta vyšla v roce 2019. Mm. Znovu je tam ta svěžest, ale už je tam víc těch sladších tónů. To máš pravdu, ano. Ona celá ta linie Omnia se jmenuje, vždycky má ten druhý název podle nějakého krásného kamene, který se dává do těch šperků. Proto tady je citrín, krystalin to je křišťál a v neposlední řadě tady máme růžový safír, Pink Sapphire. Mm -hmm. A ten je z roku 2020. Takže, loňský model. Takže je loňský A ten už je víc do sladka, ale zachovává si stále tu svěžest. Ten je z nich podle mě takový nejslačí. Přesně tak, to jsem chtěl teďka dodat, že je z těch tří v uh, kolekci Omnia. Ale on se rozvoní do hodně svěží vůně, takže ta sladkost mi tam ani tolik nevadí. Uh -huh. Pak, tady Další. Máme... Další. Jo. Pak tady máme... Další. Pak tady máme tu Goldeu. Ta je už slačí, je to jsou to vůně, které jsou dělané spíše na večer. Ty flakony jsou krásné. Znovu je vidět ta preciznost té práce toho šperkaře. Tohle to je římská noc, čili The Roman Night Absolu. Je to intenzivní vůně. A to je třeba, kdyby se procházel v Římě a šel někam do těch kaváren večerních, tak přesně takovouhle vůni si tam představuji. Základem je znovu čaj. V tomhletom případě tam je ten Darjeeling. Aha. To musím říct, že v Římě jsem byl a kolem jdující italky jsem takhle tak jako pociťovala ta vůně, za nima šla, za těma italkama. Pojďme na další. Jdeme na další. Tohle to je Golda Rose, která má v sobě růži. Je to starší vůně a je tam římská růže hlavně. No, tam už ta růže jde cítit. Jde. Už to není tak sladký, jak ty předešlé. Uhum. Uhum. A nakonec tady máme novinku z roku 2021. Je to teď novinka a to je v té linii Splendida a je to Splendida Petuli Temptation. Je to parfémovaná voda. Děkuji. A vzhledem k tomu, že jsem si povšiml, že poslední novinky třeba mají hlavně tu pačuli, tak si myslím, že základem pro letošní rok bude právě pačuli jako květinka, která bude v těch vůních obsažena. Mhm. Ta má takovou výraznou? Je výrazná, je sladká, je to sofistikovaná vůně, samozřejmě na týženě bude vonět celou noc. Tak samozřejmě Bulgárie nedělá parfém jenom pro, pro ženy, ale i pro muže. Určitě. Co se tady připravil Aha. pro muže? Tam jsem si připravil porom. Je to vůně právě zase lehčí, je svěžejší, až třeba do sportovna. Aha. Takže pro nějakého, co chodí do fitka po práci? Určitě. Je tam, jsou tam tóny moře, je tam čaj, hlavně zelený. Uhum. Tak trošku nějaké koření tam cítím, je to možné? Je, je. Pánské vůně bývají kořeněnější vždycky. Ale tahle tady je opravdu víc do té svěží, protože tady Bulgari men. Ty jdou zase víc do toho koření, jsou mírně nasládlé a jsou to pro ty muže, kteří chtějí večer balit kočky. Jo. Tak, Bulgari Man in Black, který je v linii a navazuje na svůj původní vzor. Black. Aha. No, tak tam už to koření jde opravdu cítit. Tam je intenzivnější. Hmm. A pak tu máme novinku z roku 2020, kterou už jsme představovali v našich předchozích dílech, dokonce s tebou, a to je Glacial Essence. A to je od, uh, taková lehčí, ale zároveň kořeněná verze zase toho In Black. Nicméně, která z těch dvou tě, tě zdá těžší? Taková výraznější. Řekl bych ten Black. Ten In Black. Ten Glacial jde uh, po té linii, víc toho čaje a toho dělá, ten ho zjemňuje. Uh -huh, uh -huh. To bych si představil tak na ty společenské akce večery. Určitě. A tu druhou? Tu druhou bych dokázal si představit na muži, který um, je businessman. Do Taky. Práce. Určitě. A, a dál, kam ještě? Tak určitě klidně po fitku můžeš. Jo, taková svěží, jasně. Jde mírně dosvěží, ale zachovává si tu kořeněnost. Ano. Tak přátelé, to bylo představení značky Bulgáry.